Kdo to byl? Kdo se to tady portnul? Přidejte se. Je. Cože? Čili stačí tolik nábojů? Tak. Já mám obavy, že to nebylo všechno. Možná bylo. No nic, jedem dál. Hop. Hop. Safe. Tarada. Tak úplně někde ten raketomet, já už to úplně vidím. Jo, už to úplně vidím. Ježišmarja. O můj bože, tuhle část jsem nenáviděl. A víte proč? Protože tady všude jsou vojáci. Takže já si to s dovolením nechám vyvést. C. A jdu pěšky. Oh. To zní nebezpečně. Oh shit. Já jsem se měl nechat vyvést. Jo, tak tohle je hodně zajímavá pasáž. Jsem se spadal. Teď mě on očividně na mě mířil, takže mě musel vidět. Ty vole, kam to letělo? Co to je do hajzlu, kam ty granáty lítají? Jo, dobrý. Ještě. Jo, jinak dobrý, no. OK. To bylo docela intenzivní. To se musí nechat, lékárnička, díky bohu. OK, no tak jedem dál, no. Skoro nic se nestalo. Jo, to bylo jenom fyzikální bug. Já bych ale fakt mohl zrychlit, že? Já uznávám. Loading. Zda když je loading, tak bych mohl zrychlit. Wow. Na tohle vám neskočím, chlapci. To sorry, ale fakt ne. Tak kde jsou ty kulomety? Jo, tady je ten druhý, že jo? Jo. Tady je kulomet. A tady bych stejně skončil. To bylo docela děsný.
Tak bych se s nedal nedostal, jak se zdá. Jo, je to tu. O můj bože, tohle jsem nikdy neměl dát. Boom. No, aby to nebylo opačně, chlapci, ale. Protože jinak se dál nedostanu. My arm. Oh, tak dost krve, což. Díte, dál bych se stejně nedostal. Hala, hala, hala. No nic, no. Díky za náboje. Jak to mizelo, viděli jste to? Delta Team clear. Je, doufám, že tam budou i ty pravopisné chyby. Die, Freeman. Protože vědnice, že jo, v původní hře byly i pravopisné chyby. V těch nápisech. Ahoj. Blá, blá. Tak aby se tam tím vyříďte. Já nemůžu zavřít dveře. Oh shit. Mata. Hej, stříž do mě. Mi neříkej, že jste všichni zabil. To je jeden obyčejný prcek, jo. Kuk. Aha, tak on je trochu víc. Pochybuje ten samopál do stejně takovou dálku. No, vlastně si dostřelí, ale moc efektivní to nebude. Takže takhle raději po staru. You got nothing, to máš pravdu. Still better than you. Everything you can do, I can do better. Everything I can do better than you. Tam se nedostanu. Everything you can do, I can do better. Everything I can do better than you. Ty vole, já jsem se lekl... To je... Myslel, že tam mnou bude... To... Neblázni, kámo, já jsem se tě ale fakt lekl. A máš u sebe brokovnici. Což je pozitivní, takže pojď se mnou. Díky. A já jsem v nečekách, ale jsem točil, tam někdo bude stát totiž. Kde ten čurák? Where are you hiding? Au. Pak ho hodět, karabe. Mám brokovnici, co máš ty, vole? To zva. Aha. Už. Aha. Aha. On to totiž nejprve donabije a pak teprve vystřelí. To je bullshit. Tak jdem teda ještě jednou, jo? What the fuck? Cože jo, Chicken Bastards, tady byl někde headcrab. Tak ještě jednou. Tak.
tušil jsem zradu. Pozor. To je zajímavý, že ten ventilátor ještě furt funguje. Ahoj. OK, to bylo intenzivní. To přišlo odsud. No to dost dobře možný. Jo, je mi jasný, že jakmile já tady udělám toto. Tak oni očividně nepřijdou. Je tohle ten achievement? Perfect surgical extraction from... A nebo... Ne, počkej, spíš tohle. Taky ne. Sir, you better reload. Díky. Tak nevím. Hrozně, co... To je jenom blbá text... Buuuu. Tak jdem. Nekecej. Demence. To byla hodně velká demence. Je tohle vůbec možný? Jo, to je kulomet. Everything you can do, I can do better. Everything I can do better than you. No you can. Yes I can. No you can. Toto bude můj štít. Můžu to, typka? Můžu. Shoot. Tože že jo, v původní hře jste ho zastřelili nemohli, myslím jenom zabít granátem to šlo. Co to zase bylo za teleport? Au. Daj ty. Blá. Blá. Já se chci ho sprchovat. Ano, je to nutnost. To jsem vlastně neměl dělat, ještě jsem měl počkat na to druhého, až ho sejmu. No to je jedno. Boom, bitch! Blá, blá, blá. Wow. Half-Life. Can you operating this area? A jo, už vím, jo, tohle je ta, to je ten, jakoby ten přechod, jasně. Fuck you! Fuck you, US Army! US Military, fuck this! Ještě někdo? Ty vole, to má docela... To má docela... účinek. Že by tohle fakt udělal 50, tohle by udělali na tyhle 50. Jsou prostě 50, jo, tohle. 50 kál by tohle udělal, jo. No, OK.